Takže ahoj, já jsem chtěl zavítat vlastně dalšího videa, tady ze zpravodajství Ostrava Hrabůvka a máme tady výjezd hasičů, nevíme proč, ale víme kde, máme tady auto v Ostravě Hrabůvce, takže jdeme dávat přes. Takže tady máme krásné to, kde se to stalo. Takže tady máme, kde se to stalo. Ano, trošku se nám to, takže jsme viděli to místo. Takže a tohle by stačilo k zpravodajství města Ostravy Hrabůvky. Já si myslím, že tohle video už by mělo směřovat konce, takže u dalšího zpravodajství.